Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase vysokoškolský pedagog, publicista a velmi známý člověk Petr Žantovský. Pane doktore, vítejte a přeji dobrý večer. Já vás zdravím, pane Kapole, děkuji za pozvání a těším se na naše dnešní povídání. Tak v první řadě, vy jste před týdnem předávali už po několikáté Krameryvu cenu. A já si myslím, že by bylo vhodné, abychom se o tomto aktu pobavili trošičku podrobněji. Víme o tom, že Matěj Václav Kramerius byl zakladatelem v podstatě české moderní žurnalistiky, byl nakladatelem a vlastencem. Tak co vás vedlo k tomu a kdo s tím vůbec přišel a vůbec trošičku z té historie této ceny, kterou vy v podstatě organizujete se Stanislavem Novotným, pokud jsem se všimnul? Všimnul jste si docela dobře, takže ta historie. My jsme se se Standou Novotným velice dlouho známe se 30 let, takže kamarádi jsme dlouholetí. A dlouho jsme se bavili o tom, jak uchopit vlastně tu alternativní mediální scénu. Že je tady spousta webů, že jsou tady rádia, že jsou tady nějaký podcasty, nějaký YouTubeový kanály a spousta lidí, kteří si myslí něco jiného, než jim nacvrlikává vrchnost. A jak tohleto všechno podchytit a jak těm lidem dát nějakou taky veřejnou důstojnost a důležitost, protože vy dobře víte, že naše vrchnost se svými médii prostě o těchto aktivitách, občanských, spontánních občanských aktivitách, které nemají za každou cenu nějaké rozvratné cíle, ale prostě jenom chtějí diskutovat o tom, co se kolem nás děje a diskutovat o tom i z jiných úhlů než z těch oficiálních, tak z nich dělají prostě v podstatě polozločince, což je trestuhodný a ošklivý. Já si často čtu na stránkách ministerstva vnitra, tam zavedli pod rubrikou Centra proti terorismu a nějakým hybridním hrozbám, jak to nazývají, taková ta cenzurní oddělení na ministerstvu vnitra, tak tam zavedli pojem kvazimédia nebo kvazižurnalistika, jako automaticky prostě tyhle ty alternativní mediální projekty schazujou tím slovem kvazi, jakože by, že to nejsou média, že to jsou kvazi média, že to nejsou novináři, že jsou to kvazi novináři, ale nezdůvodní proč. Tak nás to štvalo s tím Standou a v roce 2015 jsme se dohodli, že založíme asociaci nezávislých médií. Cíl byl, ono to mělo, jako, když dovolíte, já tomu dám ten kontext, jo, takže to bude malinko širší. Ne, pořádku. Ono to mělo jeden bezprostřední impuls, protože v té samé době, v tom 15. roce, vystoupila Hana Marvanová s Davidem Smoljakem a Adamem Černým ze syndikátu a s dalšími lidmi a s lidmi z Fitesu a podobně. S tím, že vlastně tady by bylo potřeba úplně proměnit to mediální prostředí a že třeba do rad mediálních těch veřejnoprávních médií by se vůbec neměli volit ti lidé z občanské společnosti, ale jenom odborníci, takzvaně odborníci z takzvaně odborných institucí, jako je syndikát novinářů, FITES, asociace režisérů a tak dále. To znamená organizace, které jsou finančně závislé de facto na zakázkách těchto médií. To nás tehdy hodně naštvalo, protože nám to přišlo hodně drzé, že jako žádat po zákonodárcích, aby změnili dlouholetý zavedený systém zástupců veřejnosti v těch radách veřejnoprávních médií. Můžeme si o nich pak povídat, co, jak budeme chtít a kriticky a všechno, ale prostě byl to nějaký systém, který platil od roku 2001. A najednou tady vyjdou lidi, kteří nejsou nikým povoláni, nikým delegováni a začnou vykřikovat a lobovat a po parlamentech chodit s těma myšlenkama. Tak jsme říkali, ne, to nejde, protože to už opravdu nám budou hegemonizovat ten
mediální prostor moc, tak založíme tuhletu asociaci, zkusíme dát dohromady lidi a skupiny lidí a weby a tak dále, který mají něco společného. Takže jsme založili asociaci nezávislých médií, sešli jsme se na takové valné hromadě, kde byli lidé ze serverů typu Nová republika, tehdy EU portál, já nevím, koho si ještě vzpomenu. Velmi pestrá společnost, opravdu velmi pestrá společnost, která dokonce i ideologicky nebo ideově měla spolu velmi málo společného. Třeba měli společného jenom to, že prostě byli odstrkováni z toho veřejného prostoru a zesměšňování a ostrakizování a já nevím, co všechno. Ale mysleli si třeba o budoucnosti naší demokracie něco jiného než my, nebo někdo jiný. Někteří byli zleva, někteří byli zprava. A co bylo fascinující, že vlastně tohle to vůbec nehrálo žádný význam. Nemělo to žádný význam, žádnou roli. Prostě my jsme se dokázali sjednotit na tom, že chceme jenom jediné. Nechceme cenzuru, chceme svobodu slova. A chceme svobodu, abychom se mohli projevovat skrze ta naše média. S tím se rozešla ta první valná hromada, která si myslím, že byla klíčová a od té doby začala aktivní činnost asociace Mít smysl. Jedna z prvních aktivit, když pominu různé apelace na poslance a senátory, třeba zrovna ve věci těch návrhů Smoljaka a Marvanové, tehdy musím říct, že jsme byli úspěšní, protože jsme to odsunuli, vysvětlovali jsme poslancům a senátorům, že to je prostě protidemokratický, že je to nesmysl a že to vlastně jenom je biznisový model, jak si zachránit koryta pro nějaké lidi z nějakých organizací. Tak to tehdy jaksi převládlo a v tomhle tom úsilí pochopitelně pokračujeme neustále. Ale šlo nám hlavně o ty nezávislé věby, jako je třeba vaše Svobodný rádio. A chtěli jsme být připomínkovým místem pro zákony o médiích. Zatím se žádné důležité zákony o médiích nepřijaly, čili vlastně na to nedošlo. Ale jedna z těch prvních viditelných aktivit byla Kramerijova cena za nezávislou žurnalistiku. Proč Kramerijova? Kramerijus byl, Václav Matěj Kramerijus, jak jste správně řekl, průkopník, vlastně první takový známý český vydavatel periodického tisku, pražské CK, pražské poštovské noviny a podobně. Rozvážel to na venkov osobně, plnil to svými články. Mělo to ve své době nesmírně důležitý význam. Bavíme se o počátcích obrození, ano. Důležitý význam v zachování rodného jazyka. My jsme byli germanizováni až na půdu a tyhle ty všechny pokusy nejprve Kramerijovi, posléze mnoha dalších a vyvrcholilo to Havlíčkem, strašně pomohly v zachování češtiny v tom veřejném prostoru. To považuji za klíčové. No a ten Kramerijus mimo jiné skončil v chudobě, skončil v nepříliš dobře a to mi teda musím říct smutně připomíná mnohé naše kolegy z té alternativní scény, kteří nejsou oceňováni dostatečně tou společností, ale vykonávají strašně spoustu dobré práce. Takže jsme postavili tuhle cenu a hned na začátek, a to bylo klíčový, jsme si stanovili, že to bude cena pro novináře bez ohledu na to, zda přicházejí z mainstreamu takzvaného, nebo z takzvané alternativy. Takže kdybych si zavzpomínal na různé lidi, třeba hned v tom prvním ročníku, z takzvané alternativy, dalo by se to tak říct, i když v té době ona působila v literárních novinách, což byly běžné noviny na stáncích, tak to dostala Tereza Spencerová. Proti ní to dostal Honza Petránek, který působil pro Český rozhlas. Dál to dostal Ondřej Neff jako zakladatel vůbec samotné internetové žurnalistiky v Čechách.
v jeho serveru Neviditelný pes. Nemusíte souhlasit s každým jeho názorem, ale jeho obrovská zásluha o to rozvití toho, té internetové žurnalistiky tady byla. Jo, a na druhé straně jsme pak oceňovali lidi z té alternativy, já nevím, režisera Václava Dvořáka, Zdeňka Zbořila, Jaroslava Baštu, na koho si vzpomenu, zajímavé lidi, dokonce držitelem jedné z těch cen byl Jarek Nohavica, což vzniklo náhodou, protože Jarek přijel do Prahy pokřtít moji knížku v rámci toho večera, toho předávacího, a mě napadlo v tu chvíli, že bychom Jarkovi mohli dát, protože on měl tehdy ten cyklus virtuálky, takový ty krátké písničky, které reagovaly na aktuální politické události, tak jsem říkal, tak dáme Jarkovi cenu za publicistiku ve verších, jo. A Standa Novotný samozřejmě zakapíroval, zaržal, takže Jarek si odvezl z této akce taky diplom a je držitelem Kramerovy ceny. A my jsme, proč to říkám, protože my jsme strašně celou tu dobu usilovali o to, abychom stavěli most mezi tím mainstreamem a tou alternativou. Dokonce se nám podařilo sestavit porotu tak, aby odrážela obě dvě ty scény. Na jedné straně teda mainstream, pan Pleso, šéfredaktor MF Dnes, v prvním ročníku pan Zavoral, generální ředitel Českého rozhlasu, posléze tam byl jeho zástupce Josef Havel a potom předseda nebo místopředseda rady Českého rozhlasu pan Kňurek, vždycky tam někdo za ten rozhlas byl. A pak tam byly lidi z té alternativní scény, dejme tomu pan Bašta nebo pan Pekárek, šéfredaktor Prvních zpráv. Aby to bylo vyvážené. Všichni furt mluví o vyváženosti, o tom, že se nemají prohlubovat ty propasti mezi lidma, že se mají spojovat lidé a názory a poslouchat si, naslouchat si navzájem. Nakonec máme to i v mnoha zákonech, mimo jiné o těch veřejnoprávních médiích. Takže o to nám šlo. Ale druhá strana samozřejmě zareagovala velice agresivně. Myslím tím druhou stranou typu Forum 24, Hlídací pes, Aktuálně a všechny tyhle ty liberálně demokratické snaživé weby a média prostě nám začaly nasazovat psí hlavu, protože jsme si dovolili udělat něco bez nich. Víte, ono v téhle zemi to teď funguje tak, že máte, a ono to vždycky tak trošku fungovalo, že máte nějakou elitu, která si uzurpuje nějaký prostor mediální nebo jiný, v daném případě mediální, a nepustí do něj nikoho jiného. A když náhodou někdo jiný prokáže sílu, odvahu a trvanlivost, tak jsou z toho strašně neklidní. Vždyť ty mainstreamoví novináři z těch Hlídacích psů a Respektu a tak, a aktuálně mají přece dvě nebo tři další ceny, mají cenu tu novinářskou cenu Peroutkovou, mají cenu Havlíčka Borovského, měli cenu Křepelek. Vždycky to byla cena jenom pro ně. Oni nikdy nepustili mezi sebe nikoho z toho alternativního prostoru. My první jsme přizvali tyhle lidi naopak k nám. Cenu dostal Stanislav Motol, vynikající novinář, zabývající se tematikou protektorátů, takzvaný český Wiesenthal, hledač nacistů a tak dál. Spousta lidí, který obstál. Ivan Hofman, třeba komentátor, vynikající komentátor slovenský, působící dneska v Denících, předtím v Českém rozhlasu, a teda. My jsme je strašně naštvali tím, že jsme otevřeli ty dveře. Oni je chtěli mít přivřené. Takže nás teď pomlouvají. Já jsem se dneska dočet na serveru Forum 24, že to předávání, že to byl sabat. Doslova tam Jan Dobrek napsal, že to byl sabat. O panu Baštovi napsal, že je to nějaký odezírač Kremlu nebo něco takového. O panu Pleslovi napsal, že je to Babišova služka. Prostě jako oni nemají argumenty, oni se jenom vybíjejí v nějakých sprostotách, nálepkách a tak dále, ale nedosahujou, z 99% nedosahujou kvalitám těch oceněných novinářů ani pokotníky.
A já jsem na tuhle tu cenu strašně hrdý. Letos byla po sedmý. Našli jsme, objevili jsme a ocenili jsme spousty zajímavých lidí i z regionu. Měli jsme tam vynikajícího novináře teď ze severních Čech, pana Ročka, který tam leta letoucí píše o tamní problematice i literaturu, faktu, knihy. A tak je to vynikající novinář, kterého třeba v Praze nikdo nezná, ale my si toho vážíme, že ho můžeme ocenit, protože známe jeho kvality. A kromě jiného ještě poslední, a už budu mlčet chvilku, od roku 2018 jsme tu cenu udělali federální, to znamená oceňujeme i slovenské novináře. A zase z různých těch škatulí žánrových. Tady bych připomněl jednu takovou opravdu typickou historku. My jsme v roce, devatenáct, byl zavražděn Ján Kuciak ze slovenského nějakého serveru. Hodně se o tom mluvilo, nakonec tedy se to nějak moc ani nevyšetřilo. Nicméně nám přišlo správný, ačkoliv jsme třeba nesouhlasili s mnozí s jeho nějakými vývody nebo východisky, tak prostě pro nás to byl mladý kluk, novinář, který se snažil hledat nějakou pravdu nebo nějaké argumenty a někdo ho zavraždil. To je něco tak strašlivého, že jsme říkali, tohle prostě nemůžeme nechat bejt a navzdory všemu mu dáme tu cenu in memoriam. Spojili jsme se s jeho rodinou, s jeho sestrou, s jeho maminkou. Oni byli strašně nadšený, omluvili se, že díky tomu, že si to bylo zrovna těsně před tím ceremoniálem, že se nemůžou zúčastnit v Praze, protože mají ty domácí problémy. A poprosili pana velvyslance tehdy Petra Weisse, aby převzal tu cenu. On ji skutečně převzal, měl tam nějaké slovo k tomu a odvezl to na Slovensko. I hned se spikla tahleta kohorta našich hlídacích psů. Začali mailovat a telefonovat na Slovensko, co jsme za zločince a že jsme kremelský šváby a že jsme dezinformátoři, konspirátoři, já nevím, všechny tyhle nesmysly. A vynutili tam z někoho z rodiny nějaké vyjádření, že to nevěděli a že by to byli bývali nepřijali. Dokonce pan velvyslanec Weiss s tím měl trošku popotahování na ministerstvu zahraničí Slovenské republiky a já jsem mu musel připravovat podklady, jak to všechno probíhalo. Čili celá ta korespondence s Kuciakovou rodinou, s těmi pozůstalými, jak to bylo všechno na férovku a jako nakonec to vyšumělo, protože to byla zase jenom propagandistická akce těch našich liberálně demokratických miláčků. Takže vemte si jenom tu sprostotu, že oni si vemou za rukojmí mrtvýho kluka, aby zaútočili na nás. A dokonce to ten Jandurek připomněl teď v tom čerstvém článku, že jsme vlastně zneužili chudáka Kuciaka. Prdlaj jsme ho zneužili, my jsme ho ocenili. Ministr, velvyslanec té země, převzal pro něj diplom. Tak jaké zneužili? Řeknu vám, pane Kapal, že mi z toho hodně nedobře kolem žaludku, protože ty lidi se chovají jako strašlivý dobytek. Máte naprostou pravdu. Já jsem si o tom minulém týdnu přečetl také na těch serverech všelijakých a to zvracení tam je úplně evidentní. A přitom ani ti lidé, ti novináři teďka v úvozovkách, protože já je nepovažuji za novináře, to jsou jenom propagandisté, kteří píší tak, jak mají, tak mnohdy ani ty lidi, na které nadávali, tak neznali a nevěděli, co napsali, nevěděli, co dělali. Mně například, protože jsme tam byli, dělali jsme z toho přímý přenos až do konce, tak naši posluchači to mohli slyšet, celý ten ceremoniál, tak se dozvěděli o lidech, o kterých jsme ani my taky nevěděli, některé jsme znali, ale například toho fotografa z toho staršího pána. Františka Dostála. Já jsem ho vůbec neznal, abych se vám přiznal, proto jsem rád, že jsem tam byl, že jsem to viděl. Ale mě by spíš zajímalo, pane Žantovský, jakým způsobem
jste vybírali porotu, která hodnotí, a jaké kritérium musí ti adepti té Krameriovy ceny splňovat, aby se dostali do takového, řekl bych, širšího výběru. Tak, porota vznikala hodně spontánně. My jsme si tehdy na radě asociace řekli, že by tam měli být zástupci mainstreamu i toho alternativního proudu. A oslovili jsme některé lidi, o nich jsme dopředu věděli, třeba z dřívějších nějakých kontaktů, že jsou otevření a že nemají navzájem mezi sebou předsudky. Takže se nám takhle tímhle způsobem vyjevil pan Plesl, což je naprosto tradiční, standardní mainstreamový novinář a vždycky byl. Já si pamatuju jeho práci novinářskou 25 let zpátky. To nikdy nebyl žádný alternativec, ale je to prostě člověk, který respektuje dobrou práci, když ji vykoná někdo jiný. Stejně tak, když bych jmenoval pana Pekárka z druhé strany, z prvních zpráv, tak je to zase člověk, který dlouhou dobu se pohyboval i v tom mainstreamu. On provozoval parlamentní televizi, on dělal spoustu jiných věcí, než se stal šéfem prvních zpráv. A dneska ty první zprávy, podle mého názoru, jsou velmi seriózní, byť takzvaně alternativní web. Čili pro mě a pro mé kolegy to byly záruky toho, že ta cena bude mít renomé ve smyslu, že ty lidi jsme nevybrali jen tak z ulice, nebo to nejsou jenom kamarádičci. Vůbec tak to nefunguje. Jo. Takže jako vlastně v tomhletom týmu Porota plus vedení asociace jsme si tak jako vždycky několik měsíců vyměňovali typy, názory, postřehy, kdo kde narazil nějakého zajímavého autora. Pak se s tím ty ostatní seznámili a pak se teda společně rozhodlo o tom, zda ten či onen ano nebo ne. Typicky bych to uvedl na příkladu. Letos jedním z laureátů je František Kružík, dlouholetý autor serveru, právě Nefova serveru Neviditelný pes. To je člověk, který se jako přírodovědec, jako vzděláním, prostě geolog, velmi zabývá ekologickou tematikou, velmi konstruktivně. Je velmi kritický vůči takové té Thunbergovské ideologii toho Green Dealu a globálního oteplování a tak dále a používá k tomu odborný terminologie nebo odborný argumentace. Člověk, který píše velmi dobře, velmi čtivě, a ten nám byl doporučen ještě Jirkou Wagnerem, což byl novinář, editor Neviditelného psa dlouhá léta. Jirka bohužel minulý měsíc zemřel. Já jsem se těšil, že přednesl laudácio na pana Kružíka a už se to bohužel nedalo zvládnout. A ten Kružík je člověk, který není obecně známý, ale prostě když se na něm porota shodla, když se seznámila s jeho dílem na základě nějakého doporučení, tak padlo to slovo na něj. Podobně to bylo s Františkem Ročkem, to je ten, o kterém jsem mluvil z toho severního cípu českého. Toho doporučil Radomír Pekárek, šéf prvních zpráv, a říkal mi, psal mi, už loni mi to psal, že si myslí, že ten pán by tu cenu zasloužil, protože jeho komentáře jsou naprosto vynikající. Já jsem si je pak přečet, loni se na něj nedostalo. Trošku jsem se za to styděl, protože si myslím, že na to ten nárok byl, ale bylo opravdu těch adeptů strašně moc a velmi kvalitních a vždycky prostě někdo padne za oběť, je to smutný, ale prostě není těch cen nekonečně. My už jsme jich letos rozdávali 9, začínali jsme na 5 nebo na 6 a nechci to, nerad bych, aby to přesáhlo 10, to už se potom rozmělní a taky ten ceremoniál trvá 2,5 hodiny a už to prostě se rozmělní, to není dobré. Co se týče Františka Dostála, my tam máme speciální kategorii fotožurnalismu a měli jsme tam už několik vynikajících, opravdu vynikajících fotografů, který patří do kategorie fotožurnalismu. Pamatuju si na Danu Kindrovou třeba. To je dokumentaristka, která
je skvělým způsobem zachytila svým fotoaparátem život na Zakarpatské Rusy, na té západní Ukrajině. Už mnoho před mnoha a mnoha lety. Prostě je to osoba, která dělá sociální fotografii, zabývá se lidma, kteří jsou třeba na okraji společnosti, sleduje jejich život a tak dále, a tak dále. S velkým soucitem, s velkým soucítěním, empatií. Úžasná fotografka, jedna z nejlepších, jakou tady máme. Dostal cenu taky Jaroslav Kučera loni, který je zaměřen jako dokumentarista na všechny důležité události, ale také na takové ty okrajové věci. On třeba vydal knihu Sudety, což je o tom, jak dneska žijou lidi v oblastech, které se kdysi nazývaly Sudety. A bere to opravdu dokumentaristicky přesně věrně, bez nějakého přikrašlování. Čili takový lidé mají ten prostor. František Dostál je fotograf trošku jiného typu, to je takový pražský chodec, jak by řekl Vítězslav Nezval. To je člověk, který chodí, nebo chodil dlouhá léta, dnes mu je přes 80 a má pohybové problémy, ale je za ním obrovský dílo. To jsou tisíce negativů, který by stály za ocenění. Několik desítek knih vydal jako monografických. A to je člověk, který sledoval obyčejný život obyčejných lidí. Například jde na pražskou náplavku a sleduje, co tam ty lidi dělají. Jako hledá v tom takový skrytý humor. Jde na Žižkov, na dvůr Pavlačovýho baráku, kde žijou nějací lidé nějakým způsobem. A zase hledá v tom nějakou pointu, je velmi přesným dokumentaristou mnoha poloh našeho dnešního života. Ten nefotí papaláše, který lezou z aut někde u parlamentu. Toho nezajímá. Jeho zajímají obyčejní lidi s obyčejnýma starostma. A v tomto ohledu je, myslím, u nás úplně nejlepší. Čili tam to bylo úplně na místě. Pane Žentovský, vy jste se taky zmínil o založení Asociace nezávislých médií a my víme, že předsedou této asociace je právě Stanislav Novotný. Ta asociace byla založena tedy v tom roce 2015, stejně jako původní myšlenka založení Kramériovy ceny? Má to časovou posloupnost. První byla ta asociace v 15. roce. Vznikla vlastně z diskusí mezi Standou Novotným a mnou. Pak jsme přizvali ještě Honzu Korála z NVO.org a Ondru Geršla, který tehdy vydával vynikající časopis Vědomí a působí na několika webových adresách. A protože jsou to mladí kluci, my se Standou jsme šedesátníci, Honza Korál s Ondrou byli o 20 let mladší, možná i o víc, tak jsme říkali, tohle to prostě nemůže být pamětnická záležitost, tady musí být nějaká mladá krev a tohleto. Aby jsme ty lidi znali, tak jsme je přizvali k tomu. Mezitím se to trošinku pozměnilo, protože Ondra Geršel se začal víc věnovat svým podnikatelským aktivitám, takže z toho nejužšího kruhu z té rady asociace odešel, ale po dohodě. Honza Korál se stal takovým tím administrátorem a tím, kdo se stará o různé organizační věci a my jsme kooptovali do té rady, tedy já už v ní nejsem, protože jsem v radě ČTK, to by bylo jako ze zájmu, ale v té době jsme tam kooptovali ještě pana Baštu a paní Viktorii Hradskou jako zástupce jiného typu zkušenosti trošku, než máme my se Standou. Jo. Tam to nebyla generační věc, když oni jsou vlastně starší zase než my, ale mají za sebou obrovskou práci na tomhletom poli nezávislého myšlení, takže jsme byli rádi, že přišli do té rady a spolupodílejí se na té činnosti. O Kramérově ceně začala být řeč až tak jako nějakých 5-8 měsíců po zahájení činnosti asociace, protože jsme přemýšleli, jak o sobě dát vědět, že nás budou mainstreamová média buď to ostrakizovat, anebo ignorovat, bylo zjevné.
ale chtěli jsme prostě mít za sebou nějakou opravdu kvalitní nějaký výsledek, který upozorní na to, že tu jsme a že tady jsou lidi, kteří nám důvěřují. A to byla právě ta Kramerova cena. A já si strašně moc vážím všech lidí a možná ještě silněji těch z mainstreamových vod, že tu cenu převzali, že ji neodmítli. Těch, kteří ji odmítli, no, já bych vám řekl jedno jméno, ale neřeknu, protože bych byl nefér. Nebylo to, neprošlo to veřejností, já nemám k tomu souhlas, ale skutečně to byl jeden jediný člověk, který nás odmít tu cenu převzít. Je to můj dlouholetý kamarád a přítel a vysvětlil mi to velice narovno. Říkal, hele kamaráde, já si tu cenu vemu a přijdu o chleba. A měl pravdu. Jo, takže já jsem rozuměl, ten jeho diplom vytištěný mám ještě doma pověšený na zdi pro památku a nic to s naším kamarádstvím neudělal. Já si ho stále vážím za jeho práci a chápu to, protože každý potřebujeme na ty složenky. Ale jinak ti ostatní klobouk dolů. Další taková věc, já když jsem se podíval dneska na Wikipedii, českou Wikipedii, na heslo Matěj Václav Kramérius, tak dole pod tím tam bylo právě odkaz na Kramériovu cenu a tam u toho byla poznámka, že se jedná o ocenění dezinformačních webů. Takže vy tady říkáte, že oceňuje Kramériovou cenou, ta asociace oceňuje i mainstreamové tvůrce nebo novináře. No, zhruba půl na půl. A přesto tam napíšou, že to je dezinformační záležitost. Ale tak pane Kapele, vy dobře víte, stejně jako já, že v těch kruzích se lže, jako když tiskne. To je mimochodem pro zajímavost, odbočuju. Já jsem o tom mluvil s nějakýma jazykovědcema a ptal jsem se, jestli je ještě nějaký jiný civilizovaný jazyk, kde by existovalo tohleto krásný úsloví lže, jako když tiskne. A dospěli jsme k závěru, že patrně ne, že jsme jediní a že to pochází někde z dob Havlíčkových, kdy byla opravdu velká nedůvěra k tomu, co ta oficiální média vydávala za pravdu. Já myslím, že to sedí velmi dobře i na dnešek. Ne, tohleto, že tam píšou na tu Wikipedii. Víte, Wikipedie je složitý organismus. Vy tam můžete vlastně ke komukoliv, když se přihlásíte a jste autorizován, což je snadné, tak můžete do každého profilu vsouvat různé svoje přípodotky a vložky a vsuvky. Takže já čas od času jdu na svoji stránku na Wikipedii a vyhazuju tam tady vždycky 2-3 věty, který tam umanutě vkládá jeden člověk, já vím, který, nebudu ho jmenovat, ale také píše na Forum 24 a podobné weby. A z nějakého důvodu si umínil, že Žantovský pro něj bude dlouhodobým terčem. Já mu to nerozmluvám, protože je to vzpomenutím blbec a s takovými člověk nemá ztrácet čas. Jo, tak čas od času vygumuju ty kraviny, co tam dopíše, on je tam zase potom dopíše za 2 týdny. A tak je to taková hra na kočku a myš. Ale tohleto nálepkování, že to jsou nějaké konspirační nebo dezinformační ceny, to je přece úplný nesmysl. To je prostě jenom to, jako jsem říkal s tím Jandorkem, že prostě jako vysloví několik nálepek tohoto typu dehonestačních, aniž by se je vůbec ani slůvkem pokusil prokázat, dokázat, odargumentovat. Já mám příklad. Za poslední nějaké asi 2 roky o mně vyšel na aktuálně.cz asi 3x nebo 4x nějaký článek, kde o mně psali, ať už v souvislosti s asociací s Kramériovkou nebo s čímkoliv jiným, o mně psali, že jsem dezinformátor. Tak jsem vždycky tomu šéfredaktorovi, oni si za ty 3 roky vystřídali 2 nebo 3, teď je to, myslím, pan Pazderka, ale nejsem si tím jistým, bo tam je nějaká velká fluktuace, tak jsem napsal tomu šéfredaktorovi, drahý pane šéfredaktore, prosím, doložte kdy, kde, čím, jak a koho jsem dezinformoval. Pokud to nedoložíte, žádám vás, abyste laskavě
vyhodili tuto charakteristiku z textu, který se týká mé osoby. Dvakrát za sebou mi tehdejší šefredaktor, to byl asi slušný člověk, protože to tam dlouho nevydržel, tak mi napsal během, já nevím, 2 hodin maila, moc se omlouvám, došlo tam k záměně nebo k omylu, už jsme to opravili, už to tam není, zjistil jsem, podíval jsem se, nebylo to tam. Jo, opravdu si nemyslíme, že jste dezinformátor. Až pan Pazderka, tuším, nebo nějaký ten další, třetí šéfredaktor se ani neobtěžoval odpovědět. Takže i tato etika se trošku vytrácí z těch médií, ale proč to říkám, tato historku? Protože jako nalepit někomu na obličej nálepku, že jste dezinformátor, nebo lžete, nebo tohleto, to je strašně snadný. A protože vám nedají prostor, abyste se hájil, například ve Foru 24 jsem pokusil se jednou jedinkrát reagovat na nějakou zprostotu, mimochodem sepsanou tím člověkem, co mi vkládá ty blbosti na tu Wikipedii, tak jsem prostě tam byla spousta lží, tak jsem panu Šafrovi, šéfredaktorovi, napsal jenom, pane Šafr, toho a tahle věc je nepravda, takhle to je, takhle, tady si to můžete uvěřit, prosím, opravte to. No samozřejmě, že mi neodpověděl ani na toho maila. Jsou to prostě média, která nemají vůbec žádnou etiku, mají jenom, jak vy jste správně prvé podotknul, propagandistické zadání, čili oni se nezabývají fakty, oni se zabývají účelovým prosazováním nějakých zájmů konkrétních politických. Pane Žantovský, vy jste známý kritik především České televize a vůbec všech svinstev, které se dějí na naší mediální scéně, myslím mainstreamové scéně. A co říkáte na to, jak se teď ústy paní Jourové, Evropská komise, protože ona je evropská komisařka právě proti boji s dezinformacím, tak jak se snaží prosadit v Evropě všelijaké ty zákony, které by totálně odrovnaly tedle tu alternativní mediální scénu, která mnohdy neříká vůbec nic jiného, nežli říká pravdu, která je utajovaná. Takže se dnes všeobecně mezi lidmi povídá, jaký je rozdíl mezi konspirací a faktem půl roku, že? A mnohdy ani ne tolik. No, ale co říkáte na ty snahy opravdu zákonným způsobem umlčet ty alternativní informační weby, ať už je to jakoukoliv formou, jenom aby se pro Boha ta jiná pravda, než jediná povolená, nedostala k posluchačům, čtenářům a vůbec veřejnosti. Jak to vnímáte vy jako odborník, pane Žantovský? Já to vnímám hlavně jako občan, který je vystavený situaci, kdy je pošlapávána ústava. Článek 17 listiny práv a svobod, ústavní listiny práv a svobod, stanoví, že každý má právo získávat a šířit všemi možnými dostupnými způsoby jakékoliv informace. To je svoboda slova. To je něco, co je tady pošlapáváno a to mě jako občana tedy nepředstavitelně rozčiluje. Jedna věc. Druhá věc. To, že paní Jourová si nechala přidělit ten portfej, ona je ta komisařka pro transparentnost a boj s dezinformacemi, takhle nějak se to jmenuje celý, tak to podle mého názoru svědčí o několika věcech. Zaprvé, že ta paní nerozumí vůbec ničemu. To znamená, v jakékoliv odbornější portfeji by musela totálně prohrát. Kdyby byla komisařkou přes zemědělství, životní prostředí, ekonomiku, rybolov, nevím, pro cokoliv jiného, tak o tom neví Lauter nic, kdežto kecat na prázdno, plácat pusou o konspiracích a dezinformacích umí každý, tedy i paní Jourová, to je můj osobní názor. Sleduju její působení dlouhodobě, to, že před už nějakým rokem a půl tuším vystoupila s iniciativou, která mě tehdy velice zaujala, poněvadž to je nový postup, že tyhle ty nepohodlné weby a nepohodlné média budou likvidovaný ekonomicky. Ano. To bylo úplně nové.
Až do té doby se stále předpokládalo, že se to bude likvidovat nějak cenzurně, tak jak to předvedl pan Fiala se společností CZ Nic a s bezpečnostníma složkama 25. února letošního roku, kdy vyply 8 webů a poté dalších 12 nebo 20, tak to je takový policejní postup. Jo? Nelíbíš se mi, no tak tě prostě umlčím. Je to aspoň transparentní, když už teda se furt mluví o té transparenci. Je to svinstvo, je to protizákonný, nesmí se to dít, nicméně se to děje, vypovídá to něco o povaze naší dnešní vlády a tak dále, každý si to umí vyložit. Ale jestliže Jourová tehdy zcela transparentně otevřeně prohlásila, že tyhle ty nepřátelský nebo nežádoucí informační zdroje budou likvidovány tak, že se vlastně doporučí inzerentům, aby u nich neinzerovali. To znamená, a ona to řekla přímo tím správným slovem, vyhladovíme je. Ona řekla, vyhladovíme je. To je něco tak neuvěřitelně hnusného a jako nepřijatelného. Ona se chová jako nějaký paša na svém území. Prostě já se rozhodnu, že něco bude a kašlou na to, jaké jsou kde zákony, jaké jsou kde pravidla, jaké jsou zvyklosti a teda a teda a teda. Prostě mně se toto nelíbí, no tak prostě budu nutit a to nastalo velmi aktivně v letošním roce, nedávno. Byl přijat takzvaný kodex, a teď já nevím přesně, jak se jmenuje, ale dá se to najít na stránkách Evropské unie i na těch českých. A myslím, že o tom někdo psal docela zásadní článek i na Parlamentních listech. Kodex, podle kterého de facto budou znevýhodňovány společnosti, které budou inzerovat u těch nežádoucích webů. Budou například zdaňovány, bude jim odebíráno vysoké procento z jejich zisků, když budou inzerovat u těchto webů a tudíž je budou držet při životě. No to já, proto já už nemám celkem ani slov komentáře. To je něco jak brutálního a strašného. Jak zpíval Nohavica, zrozen v komunismu, umřu v komunismu, má v jedné písničce. Myslím si, že to bohužel začíná platit a že ten dnešní komunismus je ještě záludnější a zlejší, než třeba ten, který si pamatuju z doby normalizace, když jsem vyrůstal nebo jsem dospíval, tak jsme také vyrůstali v nějakém prostředí, které nebylo úplně svobodné a museli jsme si dávat pozor na to, co kdy, kde, komu říkáme a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale takhle pekelně systémově záludný ten bolševický režim nebyl. Tohle je mnohem horší. Já s tím naprosto souhlasím a to jsem vůbec nebyl tím minulým režimem oblíbený. Naopak. No, já jsem na tom podobně, hejte, já měl na fakultě 4 roky za zády z nejlepšího kamaráda a to byl na mě osobní fízl nasazený. Já zažil jsem spousty výslechů na STB, protože jsem vydával samizdatový časopis, který někdo, nějaký dobrák, odnesl do Mnichova na Svobodnou Evropu, kde o mě celý večer mluvil, jaký jsem národní hrdina. No a druhý den jsem měl doma fízly, takže mě o tom chvilku vyprávějte. Tak jsme na tom byli podobně. Ale co říkáte na to, vy jste hovořil tady, citoval jste naši ústavu, já jenom doplním, že o té zákazu a v podstatě nemožnosti cenzury hovoří i základní listina práv a svobod, kterou ratifikovala Česká republika několikrát a má ji jako součástí našeho právního pořádku. A přesto jsem já osobně byl 4x obviněn a jsem vyšetřován, teda 3x vyšetřován, 1x už obviněn, za podporování genocidy a tím, v tom případě obvinění, kde mi hrozí 6 měsíců až 3 léta vězení, že jsme si tady dovolili udělat pořad v roce 2020 o tom, že v Katyni nemuselo všechno podle odtajněných dokladů a dokumentů být tak, jak se to tady tvrdí. A za to mi, jak mi bylo sděleno obvinění, tím tou
Národní centrálou pro organizovaný zločin, podplukovníkem Radou, jmenuje se Zlata Palfiová, tak jsem byl obviněn a jsem vyšetřován jako obviněn za to, že jsme dali s kolegy, kteří tady se na tom vysílání podíleli, k zamýšlení nově odtajněná a zveřejněná fakta o události staré více jak 80 let. Tak pane Žantovský, vy jste odborník na média. Už jste někdy zažil, aby byl obviněn moderátor, který pouze klade otázky? No, to jste mě zaskočil. Asi jsem takovou situaci nezažil a to ani za posledních 20 let nebo 15, kdy se opravdu přitvrzuje u nás na to, že těch prvních 10 let po roce 89, kdy tady fungoval relativně svobodný mediální prostor. Ano. Tohleto kriminalizování za vyslovení byť jen myšlenky nebo otázky je důkazem toho, že ten režim si nevěří. Že ten režim je v úzký, že ten režim cítí podvědomně, že končí, že takhle dál už to fakt nepůjde bez násilí, tak ještě budou chvilku používat násilí, ale dopadnou úplně stejně jako komunisti v 80. letech. Vzpomeňte se na to. Já jsem se o tom nedávno bavil s jedním sociologem a myslím, že to byly přesné postřehy. Ta dnešní naše doba, ono to trošinku začalo už za Babiše, ale nebylo to tak dramaticky vidět, ale za téhle vlády je to absolutně explicitní. Dnešní naše doba strašně připomíná druhou polovinu 80. let. Ano. Kdy vlastně už se vůbec nedalo mluvit o tom, že by nějaký občani věřili ve smysl toho režimu, který takzvaně budují, kdy lidi utíkali v pátek poledne s nakradenýma šponama na své chalupy a snažili se tomu režimu pokud možno jenom vyhnout, aby si s ním nezadali a aby prostě nebyli perzekováni, ale rozhodně by pro něj už nehnuli prstem dobrovolně, tak jako třeba v 50. letech, kdy to nadšení bylo určité u mnoha lidí a pochopitelně po konci války, po vítězství Sovětského svazu, Rudé armády. To všechno mělo své historické zakotvení, ale v těch 80. letech už bylo zcela zjevné, že ten režim kope z posledních sil. Bylo to od okamžiku, kdy byl v Praze Gorbačov a my jsme všichni ho vítali a mysleli jsme si, že konečně tady začne glasnost a perestrojka, že vykope všechny ty senily z toho ústředního výboru a posadí do čela státu nebo do čela aspoň té strany někoho trošku reformně naladěného. No a on řekl, je to vaše dělo, je to váš problém, vaše věc. No a nastalo tedy ve vedení komunistické strany Milouša Keš. Tak to bylo pro mnoho lidí veliké zklamání i pro mě. Já jsem pak pochopil, proč to tak bylo, protože Gorbačov už byl dohodnutý s Američany na dalším vývoji, jak se vlastně ten východní sektor prodá za velmi potupných podmínek Americe nebo západnímu světu, skončí studená válka, Rusko bylo uzbrojeno nebo Sovětský svaz a tedy to všichni známe. Takže jsem chápal, že se do toho nechtěli už měšovat. Pozitivní to bylo v tom listopadu 89. Já si velmi dobře zpamatuju, že na Zbraslavi už byla tanková brigáda, která byla připravena potlačit nepokoje v Praze. Já jsem byl u toho shodou okolností, kdy se přes různé takové jakoby velmi utajované cesty sehnalo číslo na Andreje Sacharova, nositele Nobelovy ceny. Mm-hmm. Sacharov byl poradce Gorbačova, byl to jediný člověk, který k němu měl přístup ve dne i v noci, tedy kromě paní Rajzy, kromě manželky. A ten tomu Sacharovovi jsme mi tehdy volali a říkali jsme mu, hejte, tady hrozný problém, protože jsou za Prahou tanky. A druhý den byl předvolán do Prahy, do Moskvy Adamec, tehdejší šéf komunistické strany a předseda vlády, ne šéf komunistické, pardon, předseda vlády.
A s tím Adamcem ani Gorbačov nepromluvil. Poslal na něj nějakého svého pucleka a v podstatě mu zakázal použití násilí proti demonstrantům v Praze. Takhle touto distancí bylo podle mého názoru zachráněno mnoho životů nebo zdraví lidí. A tím, proč to vlastně říkám takhle ze široka, že ten bolševický režim se rozpadl na svoji neschopnost udržet koherenci, udržet se pohromadě, na svoji ekonomickou neschopnost. A podívejte se, co je ten režim. Tak jako co? Máme sankce, výborně, takže nejdřív jsme udělali sankce, že nebudeme vyvážet do Ruska jabka. No pochopitelně, okamžitě se toho zmocnili Američani a zejména Turci, kteří začali masově vyvážet do Ruska jabka. To bylo před 2 lety. Teďkon v souvislosti s tou krizí na Ukrajině sankcionujeme jak blázni, zastavujeme plynovody, tohleto, tamhleto, zdražujeme všechny ty suroviny nutně. Lidí se to dotýká existenčně. Prostě cena 50 korun za litr nafty je likvidační, stejně tak budou likvidační všechny složenky za elektřinu a za plyn a tak dále. A naše vláda si tleská, jak to dělá dobře. To je naprosto nepředstavitelný a musí to padnout jako logicky, ne že by někdo šel na náměstí nebo defenestrovat, prostě to se rozloží zevnitř, protože to spadne na svoji vlastní neschopnost cokoliv udělat. Podívejte se na tu vládu, tak nastoupila před koncem roku a kromě několika průšvihů, který tam provozuje STAN a další elementi, a kromě toho, že Fiala vykřikuje, jsme ve válce s Ruskem, tak vlastně vzpomenete si, teď vám položím otázku, pane Kapale, vzpomenete si na jeden jediný zákon, který by sloužil občanům, že který by za toho půl roku nebo 8 měsíců ta vláda opravdu připravila a prosadila? Já ne. Já taky ne a já se nedivím, pane Žantovský, protože vycházím ze slov předsedkyně sněmovny, takto třetího nejvyššího ústavního činitele, bohužel, která prohlásila už před časem, že tato vláda přeci není o to, aby se starala o lidi, že se lidi o sebe musí postarat sami. Oni jsou tady proto, aby se starali o ukrajinské uprchlíky, aby se starali o Evropu, ale český národ, český občan, ten je v podstatě mimo sféru jejich zájmu. Takže to není se divit. Ale otázku zase já mám, pane Žantovský. V každé normálně fungující společnosti s fungující demokratickou politickým systémem by člověk vedení strany, která má za půl roku, co je součástí vlády, takový neskutečný množství, řekl bych, průšvihů a malérů, kromě napojení na mafiánské prostředí přímo z vedení té partaje, tak takový předseda této strany je zároveň ministr vnitra a nehodlá rezignovat. Já jsem nedávno, pane Žantovský, četl, že odstoupili 2 ministři ve Spojeném království jenom proto, že bytostně nesouhlasí s tím, co dělá premiér Johnson, a že by se tím odstoupili v podstatě v rozporu s tím, co slibovali, tedy že by byli v tom střetu zájmu a odstoupili oba dva. Jak to vidíte tady u toho pana Rakušana? Tomu se říká totiž politická morálka, etika a prostě obyčejné kinderstube, obyčejná slušnost. Jestliže máte na krku ne takový trable jako s panem Hlubučkem, s panem Farským, s panem Polčákem, s Gdekým a krajete to, tak jste toho prostě spolupartnerem a jako z toho se nevykecáte. Jestliže dneska jsem si přečet na nějakém serveru, na Seznamu nebo na čem, že pan Farský se hlásí zpátky do služeb strany, protože konečně na to našel energii, čas a prostor a chce být zase místopředsedou, tak se mi zvedá žaludek, protože to je člověk, který chtěl brát od našeho státu 2 peníze za 1 práci.
jedny peníze za parlament, ve kterém nebude, a druhý peníze přes Fulbrightovou nadaci, kterou podle zakladatelské smlouvy financujeme z poloviny náš stát. Čili opět jsou to naše veřejné peníze z našich daní. Je ten člověk placený za to, že se nechá indoktrinovat někde ve Spojených státech, někde někým k něčemu. Nebudu o tom spekulovat, ale vlastně mě to jedno celkem. Protože vím, že tou nadací a těma stážema procházejí pravidelně všichni lidé, kteří jsou vytipováni na západě, v Americe, proto, aby byli spolupracovníky tou pátou kolonou tady u nás. Ale my to platíme. A jestliže tenhle člověk, který se dopustí toho opravdu velkého fopa, tak jako se hlásí zpátky do služeb, Rakušan tomu tleská. Rakušan se tehdy nechal slyšet, že je to strašná ztráta pro českou politiku, že teda pan Farský už teda nebude v tom parlamentu, že to je opravdu katastrofa a plakal u toho málem, tak já nevím, co si o něm mám myslet, ale jak říkám, je to otázka politické etiky, slušnosti. Vladimír Železný kdysi, a jistě si bychom si mohli říkat různé názory na bývalého ředitele televize Nova, tak Vladimír Železný tehdy říkal jednu věc a já bych mu dal skoro za pravdu, že do politiky by měli jít jenom bohatí lidé. Do té opravdové aktivní politiky, protože jsou zaopatření a protože nemají potřebu v té politice bohatnout. My máme parlament z velké části, z velké, jistě ne ze 100%, to bych těm lidem nechtěl křivdit, ale z velké části obsazen nýmandy, kteří neumí nic jiného, než plácat pusou a za to brát 100 000. A to je velice smutný konec toho demokratického snu, který jsme si vysněli v roce 89, kdy jsme si mysleli, že nám budou vládnout konečně odborníci a ne bývalí zedníci, instalatéři, já nevím, co to bylo za ty funkcionáře, byli vyučení kdečím, třeba pánský krejčí Vasil Bilák, který měl ve výučním listě napsáno nepůjšťat na saka, protože to je náročnější činnost, jako to byl jeden z nejvýznamnějších politiků v proběhu, já nevím, 40 let komunistického režimu, tak jsme si konečně slibovali, že teď přijdou ty lidi, co tomu budou rozumět a budou to myslet dobře. A není tomu tak, jsou to zase jenom kašpárci, kteří jsou někteří na niti, někteří na ní teprve budou, ta nit je odinut, ale v podstatě jejich motivací není práce pro lidi, ale práce pro sebe. Takže pro mě je tohleto naprosto nepřijatelný stav. Pane Žantovský, utekla ta hodinka jako voda, máme 20. hodinu, takže my si dáme teď 4 hodinky přestávku a protože se vám líbí Kryl, tak jsem si zpamatoval od posledního pořadu, že se vám líbila písnička Vůně od Karla Kryla, taky tady mám připravenou jenom pro vás, ale ty samozřejmě i pro naše posluchače. A já se budu zase ve 8:45 těšit na další povídání a vám, vážení přátelé, jenom připomínám, že na pana Žantovského můžete klást otázky na telefonu 731 720 756 a to jak SMS-kami už teď, tak od 8:45 můžete i volat, protože se mi konečně podařilo opravit techniku, takže už to volání do pořadu je možné. Pane Žantovský, já bych vás poprosil, aby se zůstal připojený a ve 8:45 se budu těšit opět na další povídání, ano? Jsem na místě a těším se. Díky. Je po přestávce a já volám pana Petra Žantovského, slyšíme se? Slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou, pane Žantovský. A než dám prostor našim posluchačům, mám tady ještě jednu otázku. Dneska máme státní svátek. V roce 1415 byl dnešního dne upálen mistr Jan Hus a způsob té hranice byl tehdy postaven tak, aby co nejvíc trpěl, umíral strašně dlouho a ve strašných mukách. A já jsem nikde na našem mainstreamu nezaregistroval jeden jediný článek o tomto našem, řekl bych, mučedníkovi, až na jeden, který se objevil na Seznam zprávách
A byl to článek z roku 1926 od tehdejšího katolického biskupa Kainara, který napsal článek, že správný katolík by neměl oslavovat mistra Jana Husa, ale měl by ho nenávidět, protože to byl on, kdo rozvracel katolickou církev. Jak se na to díváte vy, že se v současné době na každého velkého Čecha naprosto zapomíná a navíc se na něj kydají dokonce kbelíky špíny, podobně třeba na Jana Žižku. Jak se na to díváte vy? Já myslím, že to má dva důvody, kterým začít. První důvod je takový, že málo kdo vůbec chápe význam Husův pro dějiny katolické církve. Uvědomíme si, že Hus byl katolický kněz. To nebyl žádný reformista, to nebyl Martin Luther nebo John Knox nebo kdokoliv jiný. To byl prostě katolický kněz, který nebyl spokojen s tím, jak se jeho matka církev chová či věřícím vrchnosti a tak dále. To všichni víme, nebo aspoň ti, co to chtějí vědět, tak to vědí. Takže byl a je třeba ho vnímat jako katolického kněze. Husovu církev založil doktor Farný Ufarský, myslím se jmenoval stejně jako ten poslanec, v 20. kreské 20. let na popud Tomáše Masaryka, který chtěl vytvořit protiváhu katolické církvi, ale s Husem jako takovým vlastně ta husická církev dnešní nemá vlastně nic společného, jenom samozřejmě určité myšlenkové konstrukty a podobně. Tak to je jedna věc. A to je situace, kterou málo kdo vůbec jako je schopen vstřebat. Já se velmi dobře znám s panem profesorem Janem Blahoslavem Láškem. To byl dlouholetý děkan Husické teologické fakulty, prorektor Univerzity Karlovy a tak dále, funkcionář. Také samozřejmě husický kněz a myslím si velmi respektovaný myslitel a historik Husova období. On byl také, pokud vím, za Čechy jediným zástupcem v 90. letech, když se za Jana Pavla II. Konala ve Vatikánu ta velká konference husovská, kde se skonstatovalo nebo došlo se na základě nějakých, já to nechci zjednodušovat, abych těm lidem neubližoval, ale když to řeknu laicky, došlo se k tomu, že ten člověk prostě nebyl kacíř, což ve svém historickém okamžiku mělo svůj zásadní význam a vedlo ho to na tu hranici zápalnou, ale že to byl prostě reformátor, kritik a tak dále, a že to byl prostě dobrý katolický kněz. To je strašně zásadní zjištění. Jo? A jako kdo to vidí jinak, tak prostě nevnímá vůbec historii a nic o ní neví a je mu jedno. To je jeden důvod. Ale druhý zásadnější důvod k tomu, co jste se mě ptal, proč tomu média nevěnují pozornost, je přeci jednoduchý. Vždyť nám přece pan prezident Havel už na začátku 90. let řekl, že jsme národ Čecháčků, říkal to hodně pejorativně, takových těch malých, ustrašených, předpodělaných jedinců, kteří se vždycky skloní před každou mocí a jako poslouchají a poslušně, to je ta jeho úvaha o tom zelináři, že jo, slavná, jako metafora toho normalizovaného socialismu, a že vlastně si sebe nemáme proč vážit, protože jsme prostě takový nic na pozadí těch vynikajících Němců, Američanů a dalších podobných. Takže tady se začal budovat mýtus Čechů bez hrdinů. A jestliže někdo je naprosto nespochybnitelným hrdinou českých dějin, tak to je zcela jistě mistr Jan Hus. A to se pochopitelně dnešní vrchnosti opět nehodí, protože oni z nás opravdu chtějí udělat znova ty Čecháčky, ty hlupáky, který se nechají zavést kamkoliv, když si někdo dupne trošku okovanou botou, a k tomu nejsou zapotřebí hrdinové. Když to srovnám třeba s Ruskem, tak velký úspěch Putinů po roce 2000 nebo 99
po nástupnictví po Jelcinovi, byl v tom, že Jelcin nechal Rusko padnout morálně na kolena. On jim v podstatě nechal vštípit tu myšlenku, že vlastně ty Rusové jsou jenom ožralí, nemakačenkové, neschopný, jako bezcenný a tak dál a tak dál. Proč to udělal, já nevím, já jsem to s ním neprobíral samozřejmě, ale zcela jistě to bylo motivováno nějakou geopolitikou. Putin přišel a jeho hlavní politika byla vrátit Rusům sebevědomí. Je strašně důležitý. I když jim třeba utáhl opasky, tak jim vrátil sebevědomí a řekl jim, že být Rus to něco znamená, že to není jenom takové nějaké lejno upuštěné někde u cesty, ale že to je fakt jako něco důvod k hrdosti. Ale jako my nejsme Rusové, my to nepochopíme, ale obecně se to dá převzít, tahle ta myšlenka. Jestliže vůdce nebo vládce nebo šéf vládnoucí elity vám říká, že váš národ nestojí za bačkoru a že se máte vlastně jenom stydět a odezírat z rtu nějakým jiným silnějším. A nebo jiná situace, když vám ten týž šéf národa sdělí, ale hoši a dívky, vy jste důležitý, na vás záleží, na vás stojí tahle země, tak prosím vás, berte to vážně a berte se vážně jako příslušníci tohoto národa a dědicové těch tradic, které máme, za které se fakt nemusíme stydět. Já to vidím touhle optikou. Vy jste se zmínil právě Jana Pavla II. On se omluvil za upálení místo Jana Husa, nicméně koncilský interdikt, vyobcování z církve, nezrušil ani Jan Pavel II., neudělal to ani Benedikt XVI. A vůbec se o tom nezmiňuje ani papež František. Takže kde vidíte vy ten v podstatě ten zádrhel, proč oni s něho tu kladbu nesejmuli, ta katolická církev? Pane Kapale, já nejsem fakt odborník na římskokatolické procedury a ideologii. Já vám na tohleto asi neumím odpovědět jinak než nějakým vlastním dojmem. A ten je v tom, že prostě jsou tam nějaké soustavy nějakých procedur, nějakých strategií, nevím, a do některých to patří, do některých to nepatří. Možná, že ta církev, a teď spekuluju, opravdu spekuluju, možná, že prostě jenom nechce ztratit tvář, omluvit se za upálení člověka, který mu byl sejmut ten punt z toho kacíře, tu církev v zásadě, teď to řeknu hloupě, nic nestojí. Ale byl to velmi závažný, velmi vážný diplomatický krok, který ho já si strašně považuju, protože nám dává určitý prostor k interpretaci těch dějných událostí jiný než předtím. A hlavně dává prostor, a to si myslím, že možná bylo i v úmyslu Jana Pavla II., což byl zvláštní papež, ale to by bylo na jiný povídání, na jiný rozhovor dlouhý. Velmi rozporuplný papež, ale jako určitě nechtěl mít zbytečný spor na takovýchhle věcech a zejména, když to byl první papež tedy ze slovanského světa, respektive postbolševického, tehdy ještě bolševického. Takže tam se museli dělat asi strašný kompromisy a strašný zákulisní věci, do kterých my nevidíme a v zásadě upřímně je mi to jedno. Jestli si Vatikán myslí o někom, že byl takový či onaký, pro mě je podstatné, že se omluvili za to, že ho zavraždili. A teďka se vás zeptám ještě v této souvislosti na jinou věc, která už je vám tedy velmi blízká. A to je mediální hon na vůbec na celé období husitství a na osobu Jana Žižky. Já se vám musím přiznat, když byl před lety, nevím, Českou televizí nebo kým to byl iniciován ta anketa o největšího Čecha, tak já jsem váhal mezi třemi osobnostmi, a to právě Janem Husem, Janem Žižkou a Karlem IV.
A nakonec jsem do toho napsal Jana Husa, a to proto, že to byl čistokrevný Čech, na rozdíl od Karla IV., který byl na polovinu Francouz. Takže jak se vidíváte na to dehonestování v médiích období husitství a vůbec na osobu Jana Žižky, kterého oni nazývají, že to byl lapka, a to je to lepší slovo, že to byl vrah a já nevím, co ještě. Přičemž já osobně považuji období husitství za vrcholné období hrdosti českého národa na sama sebe. Víte, to zas má několik a možná docela i triviálních vysvětlení. Jedno, to nejtriviálnější je, že naši novináři jsou z větší části hodně nevzděláni, ať už v historických nebo jiných souvislostech, a jsou poplatní nějakým ideologickým požadavkům. Čili když se teď tady nastolí dogma, že vše německé je skvělé a vše proti německé kdykoliv v dějinách bylo špatně, no tak ten Žižka je docela snadný terč. Věc jedna. Oni o tom období husitství většinou nevědí vůbec nic, nebo velmi málo, nestudují to v kontextech, nevědí, z čeho to vzniklo, kolik proudů tam bylo, z jakých důvodů to bylo, proč to skončilo tak, jak to skončilo, jací lidé, jaké zájmy tam byly, že to byla výsostně geopolitická, politická věc. Takže jako to oni neposuzují. Prostě pro ně je důležitý mít takový jednoduchý stigma, hele, to byl prostě jednolukej, posléze slepej lapka, gauner, vrah, vypalovač klášterů, kostelů, katolických zejména, a tudíž se k němu nebudeme hlásit. Já myslím, že ta historie byla mnohem složitější. Samozřejmě, že se docházelo k různým bojovým situacím, ale to vždycky v dějinách, ať byl na kterékoliv straně kdokoliv, a to není nějaká specifika Žižky nebo husitů. Prostě bylo to nějaké hnutí, které směřovalo nějakým směrem a hlásilo se k husovému odkazu. Druhý důvod, proč si myslím, že to také, jak říkáte, je ten, že naši talentovaní liberální demokraté mezi novináři mají určitý systém v hodnotách třeba. Když někdo o Žižkovi něco napíše pozitivního, třeba Nejedlý nebo Jirásek nebo někdo, kdo je spojován s jiným systémem, ale zejména ten Nejedlý, no tak to automaticky je samozřejmě špatně, takže budeme bojovat proti komunistům v 50. letech tím, že teďkon schodíme a dehonestujeme Žižku. Tyhle ty lidi, kteří tohle takhle mají naskládaný v hlavách vedle té dutiny, té prázdnoty ostatní části hlavy, tak samozřejmě nevědí, že Hus byl velký hrdina pro Tomáše Masaryka, napsal o něm monografii, studoval ho velice zevrubně. Oni samozřejmě nevědí, že husitství bylo velkým předmětem studia velmi vzdělaného bývalého europoslance, už nežijícího Miloslava Ransdorfa. Oni samozřejmě nevědí, že třeba naopak jedním z velkých a hlavních děl Zdeňka Nejedlýho, bývalého ministra školství v 50. letech, bylo dílo Tomáš Garrigue Masaryk. Trojdílná monografie prvního československého prezidenta. Prostě to je, jako když vám chybí prostě základní vzdělání, tak se s tím člověkem, nebo když jemu, tak se s ním nedomluvíte, protože on opakuje svoje mantry, ale neví nic. Jo? A tudíž to, že neví nic, ho, jak si v jeho očích opravňuje říkat cokoliv. A to je dost katastrofa. Je. Já jsem se dostal jenom taková perlička do takové debaty jednoho z našich, no, on to asi není náš posluchač, ale je to člověk, který nás slyšel a chtěl si asi na nás hodit jedovatou slinu,
tak právě kvůli Husovi se do mě pustil nevybíravě, tak jsem se ho zeptal jenom, jak by se mu líbilo, kdyby nebylo Husa, že by tady nebyly háčky, čárky, tady interpunkce a že by tady hovořil ve spřeškách. No a máte naprostou pravdu, pane Žantovský, ten člověk nevěděl, o čem jsem tam vůbec psal. No samozřejmě, mě netuší, co je spřeška. Ano. Na to Žusová role v kompozici nové češtiny, pochopitelně. Ano, samozřejmě. Tak jdeme na otázky posluchačům. Dobrý večer, pane Kapale a pane Žantovský. Jak jste říkal, pane Žantovský, jak vás očernili u rodiny pana Kuciaka, když jste mu udělali cenu, tak mi to strašně připomíná očerněný skupiny Ortel, Tomáše Ortela, když dostal cenu Karla Kryla, a zajímalo by mě, jestli někdy budou takoví lidi, kteří, jestli jim může vůbec říkat lidi, alespoň morálně potrestaní, když oni sami morálku nemají. Přeji hezký zbytek večera, Bedřich Příhoda se ptá. Milý pane Příhodo, to je otázka, která má dvě části. Jedna část je ta s tou morálkou. Víte, když ji někdo nemá, tak ji prostě nebude mít nikdy. A jak známe z dějin, tak velmi často se dobře uplatňují právě ti, kteří jsou prodejní a kteří slouží každému režimu a slovo morálka neznají nebo ho považují za sprosté slovo. Takže v tomto ohledu bych byl asi velký pesimista. Co se týče toho Ortela, to jste mi připomněl docela bizarní situaci, kterou samozřejmě určitě dobře znáte. Tak jenom připomenu, že kvůli Ortelovi a jeho popularitě mezi lidma hlasujícíma v anketě Český Slavík, tu anketu cinkli, tehdy zrušili Ortelova vítězná umístění, nastrkali tam Michala Davida a Kabáta, já nevím koho, tyhle ty lidi, myslím tím Kabáta a Davida, se zachovali nejslušněji, jak mohli, to znamená odmítli falešně jaksi předané ceny, protože to celý byla už jenom celý, jenom politická propaganda a účelovka. Já třeba nemusím poslouchat Tomáše Ortela od rána do večera, ale to svinstvo, které se kolem něj odehrálo na Českém Slavíku, nemůžu absolutně než odsoudit. A potom tedy dávám do protikladu chování pana Bangy alias Gypsy.cz, který tehdy demonstrativně opouštěl ten sál, kde se předávali ty slavíci, protože se tam objevil Ortel a pak si na tom vlastně udělal popularitu mezi těma svýma liberálně demokratickýma kamarádičkama. Jo, a přitom, když se podíváte na jeho úžasný texty, no. Jsem černý kluk, co chodí, co jde do města hledat šuk, budu všude jenom mrdat a prcat a hledat kundu. A dejte v každý větě, já se omlouvám za ty slova, já je nerad používám, nemám rád ten výrazový, tento slovník. Ale ten text, když si ho přečtete, najdete si ho na internetu, jmenuje se Černý kluk od pana Bangy, tak je to, co věta, to vulgarismus nejhrubšího zrna, a hnus, opravdu, opravdu nevkusný a hnusný to je. A tenhle člověk má být dneska etickým vzorem pro mladé lidi. A poenta, v té době, kdy se konala tahle kauza s tím Slavíkem, tak nějaká, já teď nevím, tu dámu neznám, nějaká blogerka na iDnes, napsala do svého blogu, že si myslí, že prostě to je špatně, že prostě člověk, který má své písně nebo rapy, nebo co to je, plné hnusu a zprostěren a jako vulgarismu, takže prostě se tady staví jako do pozice morální autority. No taky ten blog nejprve zastavili, pak zrušili, zakázali, úplně vykumovali. A poenta, šéfem té blogosféry na iDnes je Bangův bratr. Přesně tak, ano, to je celkem jasný. Takže takhle jsme u toho souručenství těch lepšo lidí, jak říkal pan prezident Zeman, který s náma cvičejí, když se necháme. Ale my se nenecháme, já doufám. Já doufám taky. Ne, jinak taková perlička, pane Žantovský. Já jsem na ten blog psal poměrně dost často a za článek
o rozhovoru a článek o Milanu Paumerovi a mašínům jsem byl zablokován, takže jsem tam přestal vůbec fungovat, protože jsem si taky myslel, že aby mě cenzuroval člověk, o jehož vzdělání a rozhledu mám velké pochybnosti, tak mi nestojí za to, abych tomu věnoval čas a psal tam ty své texty. No, to je pravda, ano, samozřejmě. Helejte, máme dvě strategie komunikace. Oni furt všichni mluví o té rozdělené společnosti, tak já se toho přitržím. Tak máme rozdělenou společnost, jedna část drží vlajku naší vlády a oficiální ideologie, druhá část nemá žádnou společnou vlajku, jak jsem říkal, mnohdy jsou tam velké názorové rozpory nalevo, napravo, ale jedno je spojuje, chtějí své názory uplatňovat v rámci ústavního práva veřejně. No a tak máme vlastně dneska jenom dvě možnosti. Jestliže si ta první parta uzurpuje veškerý veřejný prostor mediální, no tak my můžeme buď to se snažit navazovat nějaký ty mosty, jako se o to snažila ta Kramer-Rejovka a snaží, anebo prostě se vůči ním vymezíme a zůstaneme v zámezí, tak v autu, což samozřejmě je možné, mnozí to udělali. Já bych tady teď s dovolením připomněl nedávno zesnulého spisovatele Břetislava Olšera, kterého jsem si mimořádně vážil s jeho webem Rukojmí. To byl přesně člověk, který působil v mainstreamových médiích, dělal rozhovory s litevským prezidentem Landsbergisem, byl ve válečných zónách, pracoval pro Český rozhlas a Českou televizi a tak dále. A v jednom okamžiku prostě dospěl k závěru, že prostě už se nemůže, nesmí podílet na lhaní, nebo respektive to lhaní už překročilo tu míru, kterou jaksi byl ochoten akceptovat a postavil si ten svůj web Rukojmí, se kterým myslím jako získal velmi slušné renomé u slušných lidí a je velká škoda, že už to není mezi námi, protože to by byl člověk, který by stále měl co říct podstatného. Ale to je ta druhá cesta. Ano, tak jako tak se izolujeme, vezmeme tu izolaci, my jsme tady, oni jsou za příkopem, ale co z toho vzejde? Víte, bez komunikace nikdy nic není. Jak říkal Masaryk, demokracie je diskuse a bez diskuse není demokracie. Oni tu diskusi zakazujou, rušejí, nechtějí. My někteří ještě chceme, někteří už ztratili nervy a už si jedou jen to svoje. Já nevím, koho to zničí dřív, protože oni alternativní scénu vygumujou ekonomicky, jak jsme si o tom povídali, na nějaký čas, ale jednoho dne nastane zlom a já vám řeknu, kdy ten zlom nastane. Uvědomme si, že teď se řítíme do naprosto bezprecedentní energetický a plynový krize. Koho to zasáhne? Samozřejmě to zasáhne ty nejchudší, který nebudou mít na ty složenky, ale zasáhne to taky průmysl, zasáhne to obchod, zasáhne to veškerý podnikatelský sektor tady, který nebude mít na benzín, na plyn, na elektriku, a budou ty podniky mít velký potíže. A koho myslíte, že z těch potíží budou vinit? No občany snad, nebo nějaké novináře na alternativních webech? No zcela jistě ne, zcela jistě vládu. Takže v tom je jistá naděje, že k tomu zlomu dojde, prostě proto, že politika dnešní vlády je tak absurdní, že žene zemi do totálního krachu. A přeci si ty aktivní lidé, já nejsem podnikatel, měl jsem 8 let soukromé rádio, stačilo mi to, jako užil jsem si soukromého podnikání, už to nechci dělat, už na to nemám sílu a nervy. A navíc i ten úřední šiml prostě řichtá čím dál silněji než kdysi. Ale jako rozumím tomu, že prostě podnikat může člověk podnikavý, energický, který má na to sílu a motivaci. A jestliže mu bude tahle vláda házet tyhle klacky pod nohy, tak se dřív či později postaví do pat a postaví se proti té vládě. To je naše šance. Nás lidí v offsideu, že prostě se tady postaví, já jsem viděl nedávno takové vystoupení pana
špicára, šefa té komory hospodářské, který mluvil velice radikálně a velice tvrdě o těch energeticko-plynových záležitostech, sankcích a tak dále. Já si myslím, že k tomu dojde velice brzy, protože nejpozději na podzim ty podniky začnou mít fakt velký trouble. A to je naše naděje. Já jenom jsem nechtěl mít cenzurován někým, koho jsem si nevážil, takže jsem tam přestal publikovat. No a začal jsem si tu svoji pravdu říkat právě na našem svobodném rádiu. Přesně v tom roce 2015. Už rok a půl předtím jsme byli na jiném rádiu, ale od roku 2015 máme svobodné rádio, kde nás nikdo nemůže cenzurovat, pokud nás, jak říkám, nevyslýchají policajtě, neobvinujou. Ale pane Kapale, nezlobte se, teď jste mě uvedl k mírnému úsměvu. Tohle si určitě mysleli i kluci v Protiproudu a v Prvních zprávách a na jiných webech, který 25. února v den výročí vítězného února zakázal náš pan premiér spolu s těma zpravodajskýma službama a s CZ Nic, si taky mysleli, že jim na to nikdo nemůže takhle jednoduše šáhnout. Hleďte, já vám nechci brát iluze, ale zavřít vám vaše rádio je otázka jednoho technického šáhnutí na správný knoflík. Stejně tak vím. Jiných podobných médií. Jo. Takže buďme opravdu ve střehu, protože tahle ta vláda se neštítí vůbec ničeho. Vůbec ničeho. Přesně tak. My s tím počítáme. V podstatě my budeme vysílat. Tak já to vždycky říkám, že jsme jako tajné vysílačky ze druhé světové války. Ještě nás slyšíte, ještě můžeme vysílat. Tak to je něco podobného slovenský Slobodný vysílač. Já se dovolím malou historku. Slobodný vysílač začal vysílat, jak víme, v den vyhlášení Slovenského národného povstání a z Banské Bystrice. A po mnoha a mnoha letech to tam pánové Koroni a spol. Obnovili, nazvali to stejně, je to stále v Banské Bystrici, vysílá to stejně k nevoli panujícího režimu, jsou, myslím, taky jaksi terčem velkého zájmu tamních cenzurních orgánů, ale mně se přihodila před dvěma lety taková historka, o tu se musím podělit, ta byla fakt strašně zajímavá, osudová. Jeli jsme na dovolenou do Nízkých Tater, kam jezdíme moc rádi, a byli jsme v Donovalech. Donovaly je taková obec prostřed Nízkých Tater a v Donovalech bylo podepsáno to první prohlášení SNP bratiama Veseloucami a doktorem Šrabárem a dalšími. A dělo se to v domě jistého doktora Ludvíka Nábělka, což byl jeden z těch prvních signatářů toho povstání. A já jsem se skamarádil před mnoha lety s jistou paní Nábělkou, Mirou Nábělkou, což je vnučka tady toho signatáře. A ona nám tu chatu půjčila. A teď já jsem, představte si to, tu historickou, ten pocit zajímavý, týden spal pod fotkou, na gauči pod fotkou, na který byl prezident Beneš, která otvírá pamětní desku v 46. na tomhletom domě na památku toho SNP, a vedle toho byla fotka, jak tyhle ty Nábělkovci a Veselouci podepisují tu deklaraci, a paní Nábělková starší jim tam nosí čaj a tak dále. Strašně zajímavá situace. Načiž tohle všechno jsem já nevěděl. To mě říká až paní Mira Nábělková později. No a pak jsem se na další týden dovolené odstěhoval dolů do Banské Bystrici, do domu Borise Koroniho, který tam vede ten Slobodný vysílač. A já jsem si připadal, že prostě tady je zasáh nějaký osud, jako to mě muselo potkat, a strašně mě to poznamenalo v dobrým. Mám z toho do dneška strašně příjemné pocity. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat. Já jsem kdysi poslouchal Český rozhlas a ten Český rozhlas se dal poslouchat díky tomu, že tam jsou tady především tyto tři redaktoři, reportéři, no pan Petr Žantovský, paní Martina Kociánová a paní Petruška Šustrová, která teda je z opačného názorového spektra, ale potom měl nějakou úroveň. Já jsem se chtěl zeptat, proč
tyto lidi vlastně dneska už na tom Českém rozhlase nepůsobí. Mockrát děkuju za odpověď. Naschledanou. Naschledanou. Tak já umím vysvětlit jenom Martinu Kocianovou a sebe, jestli tam Petruška Šustrová už není, nevím, protože to rádio už další dobu nesleduju. Nicméně si její práce vážím, jak říkal pan posluchač, navzdory tomu, že je z jiného názorového souboru, prostě má snahu svoje teze odargumentovat. To je velmi vzácný dneska, aby někdo se snažil dokázat to, co říká. A Šustrová je profesionálka v tomto smyslu. Co se týče Martiny Kocianové, ta byla vyhozena kvůli cyklu Kupředu do minulosti, nebo jak se to tam tehdy jmenovalo, dneska to dělá na Rádiu Svobodný univerzum. A bylo to proto, že se tam zvala nežádoucí osobnosti. Navzdory tomu, že ten cyklus byl vynikající a je do dneška, je to skvělý cyklus rozhovorů se zajímavými lidmi na velmi klíčová civilizační důležitá témata. A prostě jedno z nejlepších lidí, oni si nechají takhle neutíct, oni v podstatě vyobcujou. O sobě jako o nějakých kvalitách mluvit nechci, nejsem namyšlený, ale je pravdou, že jsem pro to rádio pracoval od roku 2003 do roku 2019, 16 let. Hmm. Byl jsem pod 4 řediteli, pod 5 šéfredaktory. Nikdy žádnej nevznesl vůči mé práci sebe menší kritickou připomínku ve smyslu, že bych něco udělal špatně, nebo bych se dopustil někde nějakého stranění nějakému subjektu, nebo prostě něco neetického se v rozporu s novinářskou profesí. První, kdo tak, on to vlastně neučinil, to učinil jinak, byl soudruh, tady podtrhuji slovo soudruh Petr Šabata, který v roce 83 požádal o vstup do KSČ, v roce 85 tam byl vstoupen, podílel se celou druhou polovinu 80. let na propagandistických článcích v Mladé frontě o úspěších socialistického budování v Sovětském svazu, o nebezpečí, které nám hrozí ze západu a z imperialismu. A takové ty bláboly, co jsme četli všichni ve všech novinách, tak Šabata v nich vynikal, ten byl obzvlášť tedy zdatnej. Některé takové ty highlighty, takové ty nejlepší body z jeho díla z té doby vyšlo i v několika časopisech a citoval z nich i pan Zeman na svém prvním projevu, když byl zvolen poprvé prezidentem, tak si tam trošku utahoval z tohoto typu novinářů, takových těch rychlokvašných komančíků, ze kterých se staví rychle obratem ruky liberální demokraté, tak tenhle ten člověk, který je asi o rok starší než já, prostě jako máme, jako prošli jsme tím životem každý úplně jinak, máme za sebou úplně jiný typy výsledků práce, tak tenhle člověk 6. ledna 2019 po těch 16 letech se mnou promluvil, já jsem ho přepadl v rozhlase, on by mě nepřijal jako novopečený šéfredaktor Českého rozhlasu plus stanice, té názorové, pro kterou jsem 16 let dělal, tak jsem ho přepadl, bylo mu to očividně velmi nemilé a říkám, dobrý den, já jsem ten na ten. A chci se zeptat, zda počítáte s naší spoluprací, s mojí spoluprací i v tomto roce, on pravil ne. Já říkám, a proč? A on pravil, protože jste špatný novinář. Hmm. Tak jsem říkal, tak mám dvě možnosti. Buď tomu jednu vrazím, ale protože je malého vzrůstu, tak bych mohl ublížit a ještě si tím způsobit trestně právní odpovědnost. A druhá možnost je jít na panáka. Zvolil jsem druhou možnost. Takže od toho dne nejsem v Českém rozhlase. Jsem špatný novinář. To říkal opravdu odborník. Naši posluchači vědí. Tak další SMS-ku přečtu. Pane Žantovský, bohatí lidé v politice chtějí ještě víc peněz a moci. Nebohatí, ale vzdělaní a rozumní lidé by měli být v politice. Zdraví Marek od Pardubic a dodatek. Ostatně si myslím, že z NATO a Evropské unie je potřeba vystoupit. Milý pane Marku od Pardubic, já jsem pan Petr od Pardubic, přímo z Pardubic původně.
Narodil jsem se tam, léta jsem tam žil, takže pozdravuji do rodného kraje. Máte pravdu. Já jsem citoval Železného úvahu. Ona je samozřejmě jednostranná a uvažuje jenom o tom typu těch primitivních politikářů, který tam chodí prostě pro zbohatnutí. Samozřejmě, že bychom si tady mohli povídat něco o panu Babišovi, který jako velmi produktivní podnikatel si jistě v politice dokázal vytvořit prostředí pro to, aby byl ještě produktivnější. To o tom jistě není nejmenšího sporu, ale myslím si, že za celé to období po roce 89 byl jediný toho typu. A když se dneska bavím s kýmkoliv, i s lidmi, kteří třeba Babiše neměli rádi a v jeho minulém období ho kritizovali, tak dneska říkají zlatý Babiš při pohledu na dnešní vládu. Je to smutný, jo? Je to taková ta volba mezi několika zly a je to smutný to takhle slyšet, ale je to tak vox populi. Co se týče té nejdůležitější části vaší SMSky, že by do politiky měly patřit vzdělání moudří, ano, ale oni tam nepůjdou. Víte proč? Protože politika ztratila kredit. Stala se z ní jenom trafikárna a člověk, který něco opravdu umí, vědec, odborník, výborný pedagog, nebo prostě lidi, kteří fakt něco dokážou, tak mají k tomu prostředí politickému odpor z principu a krom toho by museli obětovat svoji vlastní odbornost, která byla vykoupena často mnoha desítkami let studia. A já vám řeknu, že jako člověk, který jsem vlastně, když to napočítám, na těch školách výjima základní školy strávil nějakých 25 let, než jsem se dopracoval k tomu, co dneska dělám na vysoké škole, tak vám řeknu, že bych asi taky neměnil. Protože to prostředí, který já jsem znal v roce 1998 až 2002, kdy jsem byl ve sněmovně jako odborný pracovník, analytik zákonů, zaměstnaný, a dneska se to strašně změnilo, strašně k horšímu. Ani tehdy to nebyla žádná hitparáda, ale dneska je to zoufalství a až na výjimky pár lidí slušných tam potkáte, ale většinou je to běs. Je to běs, je to honička za penězma, honička za úspěchem, za kariérou. Krátkodechá takový ten systém po mně potopa, honem rychle si nahrabat a potom utít. To není svět pro slušného člověka. Na další SMSku. Moji milí, ještě jednou. Albert Einstein. Proti organizovanému násilí je jen organizovaný odpor. Nevidím žádný jiný prostředek, ačkoliv toho velice lituji. A je to tady napsáno i v originále. Gegen organisierte Macht gibt es nur organisierte Macht. Ich sehe kein anderes Mittel, so sehr ich es auch bedaure. Zdravím vás srdečně, Petr. To je nálož. Tak asi je dobré připomenout, že tohleto pochází z doby nacismu, kdy ten organizovaný zločin byl faktický, krvavý, na každém kroku viditelný. Na druhou stranu nezapomeňme, že mnoho, ne Einstein, ale mnoho, dokonce i jeho odborných kolegů, jako byl Niels Bohr a Werner Heisenberg a další, svým způsobem, teď to řeknu ložkovým slovem, spolupracovali s tím režimem, nebo proti němu nebojovali, seděli na svých katedrách, bádali nad svými kvantovými teoriemi a jako prostě přehlíželi to, že Felkischer Blaubachter se vykecává nějaký Steicher nebo nějaký Hitler nebo nějaký jiný Neuma o tom, jak Židé jsou nebezpečím pro planetu. Prostě ty lidi byli uzavřeni do svých klauzur. A já nejsem nikdo, kdo by je byl schopen ochoten soudit. Druhá část mé odpovědi je, tady tohleto, co se tady děje, je organizovaný útlak. To je pravda.
není organizovaný od nás. Tady jsou jenom poslušní panáčkové, kteří dělají to, co se jim řekne, co je v zájmu našeho báječného liberálně demokratického světa. Ale o to je to směšnější, protože ten profil té dnešní politické věrchušky je opravdu tristní odborný profil, kde máte ministra vnitra němčináře, ministra dopravy novináře, ministryni pro vědu a výzkum, provozovatelku penzionu a tak dále, a tak dále. To jsou tristní věci, to už je srovnatelný fakt s tou jakýšou érou. Ale organizovaný odpor, pane z Pardubic, od Pardubic, já nevím. Sám jsem naprosto proti jakémukoliv násilí, v jakémkoliv směru. Možná je to moje omezení, možná je to moje chyba, já nevím, mám takovou povahu. A navíc si nemyslím, že jsme národ, který se v několika posledních desítkách a stovkách let dokázal nějak organizovaně projevit nějakým protiaktem, proti násilnému vládnutí. Nevím, vážně nevím, neumím k tomu říct nic víc. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, vážení pánové. Děkuji za krásný pořad a mám dotaz na pana hosta Žantovského. Jaký máte názor na názorový veletoč prezidenta Zemana ohledně Ruské federace a pana prezidenta Vladimíra Vladimiroviče Putina? Děkuji za odpověď. Podepsána Zuzana. Tak, pro paní Zuzanu nebo slečnu. Víte, já pana prezidenta znám strašný léta od roku 1999, kdy jsme spolu začali psát první knížku, to byl předsedou vlády. Pak odešel ze Strakovky, potkávali jsme se v jeho bivaku v Novém Veselí na Vysočině. My máme chloubku asi 30 km tam tu, tak to bylo docela snadný. Strávili jsme těch 10 let, jeho 10 let mimo politiku, velmi často úžasnýma, zábavnýma, inspirativníma diskusima, zejména o ekonomii a literatuře, na což on býval vždycky velký machr. Třeba nerozumí vůbec hudbě, takže nemá smysl o ní s ním mluvit, ale o literatuře teda zatraceně má. A měl jsem ho vždycky ve velkém respektu, i když se v mnoha věcech, třeba na politiku ekonomickou neshodujeme, ale respektovali jsme se a bylo to vždycky zajímavý. Tak pro mě, jako člověka, který ho zná tak dlouho a zblízka, jsou některé kroky jeho od loňského prosince pro mě těžko pochopitelný. Začalo to tím, že ustoupil panu premiérovi Fialovi s jmenováním ministra zahraničí Lipavského. Tam se dlouho šprajcoval, dlouho držel svoje stanovisko a pak uhnul. Stejně tak to naskočení na tu dobovou módu, výkřiky o státním vyznamenání pro prezidenta Ukrajiny, ačkoliv není vůbec zjevné, jako co všechno má za tahle ten konflikt na Ukrajině, za příčiny, za souvislosti a tak dále. Takový to naběhnutí na tu rychlou mediální vlnu, nerozumím tomu. Nelíbí se mi to a nerozumím tomu. Nelíbilo se mi, když Miloš Zeman v roce 99 pochválil Ameriku za humanitární bombardování. On mi to pak vysvětlil, dokonce se za to i omluvil veřejně za tenhle svůj postoj a ten postoj měl jeden důvod. To bombardování Bělehradu začalo zhruba 14 dní poté, co jsme vstoupili do NATO. On byl premiérem země, která byla 14 dní součástí nějakého paktu, který provedl tohle ten agresivní vojenský útok. A tudíž jako pro něj asi bylo velice nesnadný jako čerstvý člen NATO říct, jako my máme disentní stanovisko. Jako pak se za to omluvil, celkem se tomu dalo rozumět, i když samozřejmě s tím samotným faktem se souhlasit nedá. Já myslím, že s ním nesouhlasí ani on dneska.
ale co se děje teď kolem téhletý čerstvý události, je pro mě nepochopitelný a je to pro mě velmi smutný. To je celý, co k tomu umím říct. Já vám dávám, pane Žantovský, plně za pravdu. Já jsem se s panem prezidentem osobně setkal poprvé v roce 90, kdy jsme tam organizovali jako občanské fórum nějaké setkání. Bylo tam tehdy v sále pro 300 lidí, tam bylo 500 lidí narváno. Nakonec jsme spolu skončili na Vepřových hodech, jsme se dělali vedle, povídali jsme si. Tak pro mě, jako pro voliče a podporovatele v obou případech prezidentské volby, je v poslední době taky nepochopitelný, ale zeptám se vás úplně nakonec. Nedáváte to do souvislosti, aspoň já to dávám do souvislosti s tím jeho několikarým očkováním, protože podle lékařů, kteří se tím zabývají, především paní patoložky Moniky Vaxmunské, tak ty spike proteiny ovlivňují u starších lidí poměrně dost myšlení. Ne, tohleto není můj názor. Já nejsem biolog nebo mikrobiolog nebo vakcinolog a nebudu posuzovat tenhle názor z hlediska medicínského. Já si prostě myslím, že Miloš je v koutě, je zahnán několik měsíců před koncem svého druhého mandátu a posledního podle ústavy do kouta řadou okolností. Jedna ta okolnost je samozřejmě jeho zdravotní stav. Druhá okolnost je ten stav po volbách, že ty volby vyhrály strany, které určitě nejsou jemu nejbližší a určitě jeho představa, také to říkal stále, byla úplně jiná o tom polovním uspořádání. Čili já tomu rozumím v těchto kontextech, že je to člověk, který je v nějakém koutě a je do něj zahnán možná i dalšími okolnostmi, o kterých nechci spekulovat. Vůbec mu to nezávidím. Vůbec. Politika je samozřejmě, jak se říká, umění kompromisu a Miloš je prostě politik, je státník, vždycky byl a uměl své kompromisy dělat dobrým způsobem, funkčním, jako byla opoziční smlouva například, kdy se vyautoval z toho jako nemožného spojenectví s lidovci a unionisty a zvolil radši opoziční smlouvu s bezprostředním protivníkem, tedy s ODS. To bylo velice chytré a taktické. Jestli to, co dělá dneska, je chytré a taktické, o tom bych měl své pochybnosti, ale proč to je, to fakt nevím. Takže to byla závěrečná slova, vážení přátelé, našeho dnešního hosta, vysokoškolského pedagoga, odborníka na média, pana Petra Žantovského. Pane Žantovský, já vám přeji krásnou dovolenou. Máte prázdniny jako vysokoškolský pedagog, tak si je užívejte. Jsem rád, že náš přenos z vaší chalupy šel úplně perfektně, co se týče techniky. A tak vám přeju, ať si to hezky užijete a děkuju, že jste si na nás udělal čas. Já děkuju vám, pane Kapal, za pozvání. Bylo to jako vždycky příjemné povídání. Doufám, že zase někdy to zopakujem. Jistě. A zdravím hlavně všechny naše posluchačky a posluchače. A děkuju jim za jejich pozornost a doufám, že ti, co to neslyšeli dneska v premiéře, si to najdou na archivu Svobodného rádia a nebudou zklamáni. Bude to tam už za 2 hodinky. Tak, děkuji. Takže ještě jednou díky a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Žantovským a zítra anoncuji, že tady bude mít dalšího skvělého hosta, pana, já bych řekl, našeho nejlepšího politologa Zdenka Zbořila, který tady bude u mě osobně ve studiu a budeme se bavit o tom rozpadu Československa, protože v minulém týdnu to bylo přesně 30 let, kdy se Václav Klaus a Vladimír Mečiar v brněnské vile Tugendhat dohodli na tom, že skončí 80 let trvající stát. Takže
to bude zítra od 19 hodin. Ode mne ze studia Beta je to také dneska všechno, takže já se s vámi také loučím a přeji dobrou noc.